Českého rádia. Nevíme, to vám ještě řekneme. Tohle je Pípaňová. Tohle je naše téma. A to jsem já. Jako vždycky. A teď bude divný video. Teď. A proč tak jmenuješ? Je to delikatesa. Bramborový. Syrový brambory, kamo. Ale se hlubkou. No ani neloupeš. Rovnou utrhnáš a žereš, ne? A taky, aby tam byla naskouhaná mrkev. Jako svíčková, jak se dělá pasáno z toho. A svíčky si tam dáš, ne? No a na tom taky svíčky zapálit. A může to být Rambo, Goja, svíčky. No a víte, kde teď jsme? Teď jsme na nějaký metalový skupině, protože tady prodáváme. To. Vidíte? No ale si koukněte. Hezký, že jo? Tady jsou samý hašišáci, který dělají takhle úplně vlasama. Takže to je asi nějaký divný. No a takže teď něco vám řekne, kdo se říká. Jo. Tak teď bude Pípaňová za chvilku. Tak teď. Už tancuje, honem! Jo. Na cesty. A já teda jenom ukážu hašišáka. Pípaňová, převezmi to. Nic nemačkej. Dobrý, a teď na mě to převede naše Nela. Ne, já nevím co. No? Ani sama neví, ale jak se bude jmenovat naše rado? A-I-N. Ne, N-I. ne, Drago, Goja, svíčky. Ne, to si děláš Ne. N-I. N-I-I. N-I. Rado, teda televize N-I-I. Takže uvidíme se příště. Papa, uvidí nás na našich stránkách, pak vám dáme ještě vidět. Ahoj, Pípaňová, zamávej do kamery. Nazdar. Tak jo, ahoj.